Honzo, řekni mi, proč jsi tak drsnej Boris jako ty rozhodne stát patronem Ligy vozíčkářů? Ale já nejsem drsnej, já jsem normální tatínek od 3 dětí a dědeček jednoho vnoučete, ale já jsem asi před 15 lety pomáhal s trénováním dvou tenistů, který byli na vozíčku, takže jako vím, co to pro tyhle lidi znamená, když jim zdravý člověk pomůže a jak si neprojevuje velký soucit, ale spíš kamarádství a berou lidi, který mají jakýsi handicap jako sobě rovný a jednají s nima normálně. No a pak taky, protože moji kamarádi z KKR The Boys, jak si jsou taky velkými podporovateli, lidi, kteří třeba měli méně štěstí v životě, tak to je ten druhý důvod. No tady, to je on. Ano, to je on. Zdaric.